kamion poprvé. Ne, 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 takhle to bude lepší. Vlastně. Tubo. Tohle je film, který se jmenuje Chameleon, vypráví o člověku, který žije ve čtyřech různých vztazích a o tom, jak vlastně dokáže v těch čtyřech vztazích navzájem nebo zároveň fungovat. Původní plán byl, že budeme po sobě lejt pivo, pak teda z toho naštěstí sešlo, takže jsme po sobě Lily Martini, což má takovou specifickou barvu, že vypadá jako voda. Takže jsme po sobě cákali vodu a bylo to v pohodě. Víš, makaju jak černý. Pritom já jsem černý a nemakám. Ne. Točíme teď ve sklepě, který teda je hodně, hodně hustý, drsnej a ten sklep hraje sám za sebe, takže jako super. Musím říct, že to tam není vůbec příjemný. To je za trest. Já to bude strčí! Často se obýval rád. No, tak dneska to bylo vyčerpávající, bojovali jsme celý den s počasím. Myslím si, že jsme všichni tady zralí na pořádného panáka dvojitýho. A mám z toho prostě dobrý pocit, myslím si, že se to dneska povedlo. Hlavně štáb je luxusní, senzační. Jsou tady super lidi, fajn lidi. A je s nima obrovská sranda a fakt mě to baví, takže to pro mě jako úplně v pohodě. Stop! Výborný! Jo, už jsem ho hejt, už jsem ho hejt, jo. Jo, dáme to ještě jedno, je to strašně baví. No hele, ale jedno se mi stalo, že jsem si jako sprchoval. A já mám takovou tu houbičku, takovou tu, pičovina. A byl se a já jsem se malíčkem takhle chytil a tu kuličku a jsem si odtrh. Tu chvíli prostě to bylo jenom, ty vole, teraz koukám úplně do já mám pobradavky, teraz těch milion myšlenek, ty vole, já to nechcem vidět do p***, a nič, a ta gulička ale spadla, ne?